vidíte, co ty lidi dělají, dobrý. Dnes jsem byla... My si pro dnešní večer máme novou reportáž. Nazývá se, to ještě nevíme, ale mám ještě jeden z jedných předmětů. Já bych prosím tě nekomentuj to, jo, už je. Dnes léta paní 64, což jsi byl obličen paní. To jsou moje televizní noviny, jo? Modrá hortenzie jsou původně růžové. Aby modrá musí se pěstovat v kyselé půdě. No kurva, to je hustý. Nebo se musí přimělovat florián. Tady má, A tady máte výživu pro orchidie. Já bych prosím také, dnes jsme se zaměřili především na botany. Takže, ruku na to. Milí přátelé, vážení televizní diváci, začíná. Co to prosím vám. Milí televizní diváci, milí přátelé, i letos vás budeme v tomto kalendáři pomalu krok za krokem týden za týden představovat od růži zelení. Zajímá vás, kdo chyběl druhý do druhý? 2010? Ne, ty lidi noviny nebudeme natáčet, natočíme to.